pondělí převezme svoji vládu ohnivý drak. Bude to den, který bude překypovat energií. Můžete být přiváděni do situací, v níž budete potkávat nové lidi nebo se vám otevřou nové obzory. Pro tenhle ten den bude potřeba mít dost prostoru, abyste vstřebali všechno, co vám ten den přinese. To, že byste zůstali sedět a byli v klidu, moc nečekejte. Vhodný je tenhle ten den pro plánování, tvorbu strategií, ale také pro praktické aktivity. Podporu dostávají všechny činnosti s dlouhodobým efektem oproti těm, které označujeme jako krátkodobé akutní. Příznivý den to bude pro krysy, draky, opice a fénixe.